Ahoj, vítejte u mojeho druhého informačního videa. Dneska bych chtěl probrat často kladané otázky a takové další důležité věci, které by vás mohly zajímat. Jako první bych chtěl zdůraznit, že už mám 188 odběratelů, za což jsem strašně moc rád. Moc vám děkuji, že mě sledujete, za to, že mi dáváte lajky a podobně. Moc mi tím pomáháte a mám chuť točit další videa. Jako další věc jsem chtěl probrat to, že už mám konečně HD videa, už jsem na to konečně přišel, jak to vyrenderovat do HD v mém programu, kde to upravuji. Ohledně videí ještě už konečně nejsou ty černé okraje, prostě je to HD, je to přes celý obraz, tak jak by to mělo být podle mě. Takže už snad nebudou žádné problémy, víc lidí mi kvůli tomuhle psalo a už snad nebude problém. Jako další věc bych chtěl asi probrat ty často kladené otázky. Strašně moc lidí se mě ptá, jestli s nima nechci točit let's playe, multiplayerové let's playe a podobně. Všechno, nebo jestli se mnou nemůžu točit a podobně. Když chci s někým točit, tak většinou beru s sebou nějakého kamoše, jako blízkého kamoše, s kterým se znám. A jenom s ním natočím nějaký díl, protože potřebuju nějakého pomocníka. Netočím let's play ani multiplayerové let's play, nic netočím, točím jenom návody na pluginy nebo na prostě další různé návody. Let's play doopravdy nechci a nebudu točit. Co dál? Permise nebo další pluginy pomáhám na mém Skypeu jenom když je to doopravdy potřeba. Prosím, nepište mi, když se vám jenom nechce najít na Google a napsat si, nevím, třeba Word Edit Permissions. Neptejte se mě na takové blbé věci, prosím, už píše strašně moc lidí a já to nestíhám všem odpovídat a nechce se mi, protože jsou tu některé docela dementní otázky už. Kladou se strašně moc krát prostě a stačilo by jenom zajít na Google a vygooglovat si to. První prosím, jděte na ten Google, vygooglujte si to a až pak, když vám to nepojede nebo něco, tak se mě zeptejte. Budu doopravdy rád, když to takhle budete dělat, protože nemám čas pak na všechny ty důležité otázky, musím zodpovídat i ty, co nejsou zase tak důležité a jsou jakoby lehké, že byste si mohli zjistit i sami. Další věc, co bych chtěl říct, je, že nemám co točit, no spíš nemám jaké ty základní pluginy, co jsou jakoby to opravdu základní, všechny mi vypadly z hlavy, už nejsem skoro na žádném serveru pluginer, takže teďka moc nemám přístup k těm hlavním pluginům a moje paměť je taková docela dost chorá, takže si nepamatuju takové ty dobré pluginy, co jsem tam dával vždycky na každý server a podobně, takže když tak si pište mi, co byste chtěli teda za další plugin a podobně. Byl bych rád, kdybyste mi nějaký ten napsali teda. Když tak buď do komentu k nějakému videu, nebo přímo do schránky, jak chcete, je mi to docela jedno. Teda, takže na Skype si mě přidávejte, jenom když je to doopravdy nutné, prosím. Ještě jednou připomínám, protože už mě to docela fakt štve, protože strašně moc lidí mi každý den píše ohledně takových docela dementních věcí, které se mi doopravdy nechce zodpovídat a někdy nemám čas a jsou kvůli toho na mě naštvaní, což jakože chápu, ale doopravdy na to nemám čas. Další věc. Co bych tak další věc řekl? Mám druhý channel, ten se bude týkat hry League of Legends, League Team CZ. Mám zatím dva odběratele, mám takovou upoutávku, která ještě ji smažu za chvilku, protože je v blbé kvalitě, blbě se mi zrenderovala, to jsem se prostě učil, teďka akorát čekám na intro od mého kamoše, ten mi dá intro a pak to tam nahraju v HDčku, jsou to jakoby jenom takové ty menší skilly, co se mi povedly a mým kamošům. Takže bych byl rád, kdybyste všichni příznivci League of Legends, bezkrátce LOL, přidali do tohohle channelu, protože tam budu natáčet různé komentované hry a podobně. Myslím si, že to bude docela dobré a
bude se vám to líbit, já aspoň doufám. Co bych k tomu ještě dodal? Příští video, nevím, na co bude, ale už bych chtěl konečně natočit druhý díl, jak na PvP server, ale moc se mi do toho nechce, ale už by to chtělo, já vím, jsem v líný, veš. Co k tomu ještě? No, už asi nic do tohohle takového informačního videa. Víte, že moc netočím informační video, tohle je teprve druhé informační video. Nebudu ani točit, jenom když to je doopravdy důležité, budu točit informační videa, točím teda jenom ty návody a pluginy. Myslím si, že tohle je k té informaci teda všechno. Doufám, že se vám když tak tahle mini informačka nebo informačka líbila. A že už se trošku polepšíte, že se polepším i já. Když tak dejte odběr k tomuhle channelu, případně k tomuhle videu, jestli se vám tahle informačka líbila. A ahoj u dalšího návodu.